Bod třetí je rozpočtové opatření 4/2018. Vladimír, to si vysvětlím. Co se týče příjmů, tak se upravují položky, které jejich skutečnost přesáhla námi předpokladaný rozpočet, a je to tedy položka daň z hazardních her, kde tedy už jsme přesáhli rozpočtovanou částku. Potom to též je stejný důvod jako v ostatních příjmů z vlastní činnosti 2019, je upraveno 50 000, příjmy z poskytování pečovatelské služby od parku navýšené 80 000, je to zase rozšíření počtu uživatelů. Na druhou stranu snižujeme dotaci na volby prezidenta republiky o 8 000 Kč, tak jako dosažené skutečnosti. Takže celkem potom po této úpravě budou příjmy 60 000 Kč. Když se podíváme na výdaje, znamená to tady zase odhora, oprava družstevních chodníků parkové stávní jezdy. Navyšuje se, návrhuje se na výši to rozpočet o 600 000 Kč, proto že se nepodařilo soutěžit tu námi navrhovanou částku, proto se navyšuje ten rozpočet o tuto částku. Další, vybudování parkoviště, na, je toto parkoviště, nebudu říkat, strany čísla tady na popiši dráhy. Ten důvod je stejný. My jsme měli nějaký odhad k nákladu, výpočet nákladu, ale když potom při projednávání rozpočtu a návrhu s státními dráhami, českými dráhami, tak oni tam uplatili nějaká další, požadovali nějaká další opatření a z toho vyplývaly další navýšení nákladů. Další je úpravy v areálu mateřská škola 100 000, to souvisí s prostě dokončováním bloků, povrchu a tak dále. Další je úpravy v areálu základní školy, to též. Fond školského rozvoje byl původně rozpočet 400 000 Kč, protože dokonce je do školní roku. Byla tato částka téměř vyčerpána a my víme, že budou další požadavky, proto se navrhuje zvýšit fond školského rozvoje o 100 000 Kč na 500 000 Kč. V základní umělecké škole to ta přední zahrada pokračování. To už tak o 50 000, máme tady pana Červáka, když tak bývám toto podrobnosti. Dotace od KU, o tom jsme hovořili v předchozím bodu. Knihovna, tak též jsme hovořili o dotací. Dále máme KFK, třištěna Pavejba, zdá se, že námi navržená částka 500 původně je nízká, proto se navržuje o 50 000 Kč bude na výši. Další částka, která ovšem by se zmínil o položce nebo paragrafu 36-36, buď to tak laskavý, najděte si to ve svých materiálech. Projekty a studie investičních akcí. Tam je rozpočtovaná částka 800 000 Kč. A my navrhujeme, abychom tato částka byla navržena v změně číslo 1 a v té změně číslo 1 jsou v textu, jako v poznámce, jako příkladem uvedeny některé investiční akce, jejichž projekty budou financovány z této položky. A vzhledem k tomu, že tato položka, její výše 800 000 Kč, je dostatečná, navrhujeme, aby z této položky byla hrazena studie sportovní haly Sokolu Lipčice, potom v diskusi nebo v dalším materiálu ještě o tom pohovoříme. Proto tady není rozpočtová změna, protože částka je dostatečná, ale navrhuji, aby se dnes dal do zápisu z paragrafu 36-36, zastupitelstvo souhlasí, aby z paragrafu 36-36 projekty a studie investičních akcí byla hrazena studie sportovní haly v závorce Sokol Lipčice, ale my víme, že v budoucnosti, nebo jak navrhuje Sokol, by to neměla být akce Sokola, ale akce města. Možná, že jsem to řekl trochu nejasně, když tak ještě
trošku už hledí. Poč, není, není všechno. Polopodzemní kontejnery, je to 723, navýšujeme, budeme navýšit o 400 000 Kč zase, náš náš podvodní odhad se jeví jako nedostatečný. To je vlastně všechno, potom samozřejmě se upravuje rezerva rozpočtu, a to tak, že se snižuje o 1 908,4 a to je součet těch částek, které jsem předchozím uvedl. Takže děkuji. Tak, teď je to vše. Já bych tedy k organizaci tohoto bodu navrhoval následující. Vítám tady zástupce Sokola, a protože jejich požadavek tvoří významnou částku v této kapitole, tak bych požádal, tak jak vy jste požádali zastupitelstvo, respektive mou osobu, že byste rádi tomuto zastupitelstvu odprezentovali to, co vlastně by se mělo dělat. A k tomu může být diskuze. A ta diskuze může být dvojí, jaksi část. Jedna bude k těm bodům ekonomickým, o kterých se nyní bavíme, a pak může být souvisejícím záležitostem pozvání. Takže já bych poprosil Tomáše, já vám tady dovolím místo. No, já jsem se domluvil tak, že bych poprosil Pepu Nováčka jako starostu, že by to uvedl, a který Česák, který na tom pracoval, tak by vám tu prezentaci vysvětlil. Takže já jenom tím předávám slovo. Tak já bych si do vás slušně seznámit s historií toho nápadu. A Petr Česák, pokud bych si teda slova, on by vám teda předvedl to, na čem jsme se dokluvili, že bychom chtěli, jak by to mělo vypadat. Čili tu studii. Pokud se jedná o tu historii, tak vznikla na rozhraní roku 2015 a 2016, kdy na ministerstvu školství seděl pan Jiří Chládek, a který nastavil ten program tak, že když požádá tělovýchovná jednota nebo sportovní organizace, tak byla možnost získat dotaci ve výši 70 až 80% uznaných nákladů. Pokud by v tu dobu požádalo město, tak ta dotace by dosáhla 40% uznaných nákladů. Proto jsme se rozhodli teda ten krok udělat a pokusit se teda na tom pracovat. Zpracovali jsme zadání, jakési zadání, jak bychom si představovali, aby to vypadalo, a zpracovali jsme soubor kroků, který bychom jako Sokol chtěli udělat v učících, jednak pro veřejnost, jednak pro politické subjekty. A my jsme teda získali podporu na tuto akci. Jako hlavního partnera v tom, kde jsme už od začátku viděli město, čili my jsme s tím naším záměrem jako první seznámili radu města, my jsme seznámili i s těma, i s tím zadáním, který jsme zpracovali. Po domluvě na tomto jednání došlo k tomu, že nám bylo doporučeno, aby jsme se teda zabývali pouze sportovní stavbou a vykoukali na nějakou multifunkčnost a takovýhle věci. Čili my jsme se vrátili k tomu zadání a zadali jsme doporučené firmě Bohemia Poděbrady, tak jsme zadali to zadání a chtěli jsme od nich teda zpracování studie. S nima to nedopadlo, tak jak jsme si představovali, že jsme si už v první fázi vydohodli na ceně studie, takže jsme s nima jednání přerušili. V závěru roku 2017 jsme oslovili další tři české firmy, které se zabývají projekcí a stavbou sportovních zařízení. Je to firma ve Zlíně, firma v Břešti a firma Linhardt z Brandýsa a firma FVDS Praha 6, která teda propaguje výstavbu sportovních hal, ale teda dodaných ze Srbska. Na tu naši poptávku, kterou všichni obdrželi písemně, reagovala pouze firma, ta firma z Prahy 6. V tu dobu taky došlo ke změně těch dotačních pravidel, protože ministr Chládek, asi víte, že odstoupil nebo byl odstoupen a tenhle ten program přestal existovat. Po nástupu nových
nebo nástupců. Byla ta, ten dotační program vypsán pouze jeden rok, nyní v současné době ještě neexistuje. Z těch, my jsme potom v lednu provedli urgenci u těch firm, které jsme obeslali, a reagovala na to pouze firma Lizard, která nám doporučila firmu Sport Projekta Praha, která se zabývá projekcí sportovních staveb, a s kterou jsme se teda dohodli na spolupráci. My jsme jim dali to zadání, oni nám připravili 4 varianty umístění té haly a uspořádání na pozemku Sokolák. My jsme teda po konzultaci ve výboru Sokolák jsme se rozhodli pro jednu variantu, která byla ještě teda upravována podle našich požadavků, a vznikla z toho jakási vize, která vám bude představena, s kterou jsme teda seznámili radu města, protože první prezentace, kterou prováděli zástupci té firmy z projekta, se podala v červnu, čili rada to viděla, co jsme si vymysleli, a my jsme potom teda pokračovali v tom jednání a spolupráci s nimi. Chtěl bych říct, že na základě toho jednání, které tady jsme měli pro vlastně radu města v rámci prezentace, tak jsme udrželi nějaké dotazy, respektive úkoly, které jsou částečně součástí teďkové prezentace. To je jakoby pokračování toho jednání, že jsme se snažili udělat. Jedním z těch bodů právě je řešení těch majetkových poměrů, pokud by teda to bylo na pozemku Sokola a stavilo to město, aby se tam nějak podařilo dohodnout ta spolupráce tak, aby ten pozemek, který současně byl ve vlastnictví Sokola, nebyl překážkou v tom jednání. To jednání se konalo tady na půdě městského úřadu. Zúčastnilo se ho starostka České obce Sokolské, paní Moučková. Máme s tou udělaný zápis a ty kroky některé, které ona doporučila, jsme se rozhodli teda postoupit, protože to vidíme jako jednu z cest, kde by nám se měla ta dotační možnost odevřít a být to takový nějaký úspěšnější. Jenom doplňuji, protože na základě doporučení paní starostky máme připravený dopis, který chceme předat předsednictvu ČOS, a aby na jednání, které bude následující někdy v říjnu, takže by se tou záležitostí zabývalo, a pokud by ji teda doporučila schválilo, což by předpokladili tomu, by měli být naplnění, takže bychom měli mít podporu České obce Sokolské, což jako není úplně nevýznamný potom při žádání té dotace. No já ještě jenom jednu větu, že my jsme zatím teda tu studii a veškeré ty propočty, které k tomu byly, tak jsme radili z prostředků, které je Sokol, a teď jsme požádali o 400 000 korun, protože jsme se dohodli s tou firmou, že by nám za slevenou cenu udělala ten projekt, propočet detailní nákladů a propočet všech ostatních věcí, čili to je ta částka je na projekce a inženýrskou činnost s tím související. Čili to je z mé strany a teď bych poprosil Petra, aby vám předvedl, co jste. Já se tak toto stupnu, omlouvám se, jestli tady budu trošku zády, některý nevím, vám tady přesně si stupnu. A na úvod, tohle to všechno jsme dávali dohromady jako celý Sokol, takže pánové, když budou chtít doplňovat, tak samozřejmě můžou. Já jsem dostal jenom toho černého betra, že to tady nějak budu prezentovávat. Tak, jestli můžeme teda jít na první bod. Tak, co já bych vám, nebo co bychom vám tady chtěli seznámit. V jakým aktuálně teďka bodu vůbec ne. Jsou tady otázky, jako jestli je hala potřeba, co nám přinese a tak dále. Kde by ta hala mohla stát, jaký bude mít parametry, finance, kdo se vůbec na tom bude podílet a jaký jsou další kroky. My jsme tuto prezentaci posílali předem na zastupitelstvo, takže asi už jste měli tu možnost se podívat, takže zhruba jste seznámení, já to nebudu brát úplně všechno do detailů, veřejnost to bude vidět poprvé, každopádně potom určitě ta prezentace bude k dispozici na webu Sokola a bude kdykoliv k dispozici širší veřejnosti. Není to nic tajného, jenom
jsme chtěli, aby tady to bylo poprvé prezentované pro tuto audienci. Tak, jestli můžeme dál, teda ten aktuální stav dost trošku, jenom to je shrnutí toho, co říkal pan Nováček, záměr je tady od pradávna, hala prostě chtěná věc, tady v Lipčících už dlouhou dobu. My máme tu studii, to bylo změněné, teďka pracujeme na tom, aby jsme připravili nějaký projekt, který bude sloužit tomu, aby se mohli zažádat o nějaké dotace. Tady jsou zhruba nějaké časování toho, kde by se to tam mohlo podařit. Je to samozřejmě orientační, záleží na tom, kde ty dotace budou vypsané, která zrovna se bude hodit a tak dále. Každopádně je to tak, že my musíme být připraveni a v okamžiku, kdy něco bude vypsáno, tak musíme do toho skočit, mít všechny podklady a v ten okamžik prostě správně zažádat. Nemůžeme čekat, až někde něco vypíšou a potom teprve dáme do kupy všechny věci, protože to by se potom nestihlo. Tak, s tím můžeme dál. Proč vlastně řešíme vůbec výstavbu haly? Fakt je takovej, že místní sokolovna je jediným vlastně objektem, kde se dělají indoorové aktivity sportovní. Je to malý objekt, ale probíhají tam vlastně veškeré vnitřní aktivity sportovní, které tady ve městě máme k dispozici. Dále vlastně sokolovna neslouží jenom vlastně sokolu jako oddílům, ale jako škole a veřejnosti. Takže je to prostor, kde se budeme na něm nebo budeme ho využívat vlastně celý Lipčice. A co se týče těch rozměrů, tak je jasný, že vlastně tohle je nevyhovující a pro větší sporty a i pro přetlak pro jednotlivý oddíly, kdy potom se podíváme dále na rozvrh. Aktuálně řešíme, že už musíme odmítat jak veřejnost, tak redukovat rozvrhy našich samotných oddílů na úkor. Preferujeme spíše hodiny pro děti, kdy dospělí musí chodit v pozdních hodinách a nikdy ani pro to nechodí, protože prostě do té sokolovna není nakupovací a nevejdeme se tam. Ideál by bylo v tom, že bychom měli halu pro větší sporty a sokolovna by u toho zůstala pro ty menší, kde by krásně fungovaly karate, box, všechny cvičení ženské pro děti a tak dále, samozřejmě i s využitím té velké haly, kde by pro různé závody a větší dimenzované akce byla použitá i ta hala. Ale jednoznačně by se rozprostřela ta zátěž do dvou větších prostorů. Je jenom ukázka toho, jak aktuálně vlastně na minulý rok vypadal rozvrh. Je z toho zřejmé, že škola samozřejmě si zabírá ty dopolední hodiny až někdy, nebo i po obědě, až někdy zhruba do 15. hodiny a potom vlastně nastupují všechny oddíly sokolů. Zhruba od těch 4 do 9 hodin je tam vlastně nepřetržitý provoz, řešíme problémy, kde jsou různý kolize v návrzích těch rozvrhů a jak jsem říkal, musíme potom řezat a říkat, kde jsou priority pro učení, kdo by bude cvičit. Jenom bych doplnil, že jsem připravil rozvrh na letošní rok a je tam ještě méně prostor, jako proto, když se škola má ještě víc hodin a už tam není téměř vůbec žádné místo ani přes den. Takže mám problém jako kdy řešit třeba formu jakoby úklidu. Jo? Že když jsme to řešili třeba přes poledne, tak už to ani udělat nemůžu, protože už tam prostě není žádný čas. Má ta malina, seniori prostě jenom vyloženě poslední jakoby, hodiny, které jsou vůbec možné. A když mi někdo zavolá, jako, že bych chtěl provozovat nějaký sport, tak já mu můžu nabídnout jenom to, co tam vidíte, ještě je tam menší míra. Takže tak ty lidi řeknou, no, tak to my si zajedeme někam jinam. Že? Takže je to problém i potom, když ten oddíl má, který má málo mládeže, anebo nemá žádnou, tak když by tu mládež chtěl nabrat, jako třeba tenis, volný tenis, tak s těma dětma už není prostor prakticky jako kdy tam bude. Tomu ještě říct, že v průběhu minulého roku jsme dostávali požadavky i z veřejnosti, i nejen tady jako z Lipčic, kdy se ozvali nás konkrétní osoby, jestli by tam byl prostor v tělu cvičně, že by si udělali vlastní cvičení, že mají zájemce o to. A my jsme samozřejmě museli odmítat, protože priorita jsou naše oddíly, případně Lipčický, jiný spolky a tak dále. Takže tady to, co vidíte, je vlastně
vlastně naplnění našima oddílama plus Lipčický, další případně spolky nebo škola. A vůbec tady není zahrnutý ta komerční sféra, která by o to taky měla zájem. A samozřejmě s využitím haly by potom ten potenciál byl ještě vyšší, ale k tomu se dostaneme. Já jenom ještě maličko řeknu, ale v letošním roce nebyli překvapený tím, že se nám sem hlásí hromada zájemců o cvičení s kralou. Tam údajně došlo k zavření sokolovny nebo něčeho. Tam se rekonstruuje sokolovna. No, teď máme ty zájemce tady a máme problém. No. Tak, co se týče, kde halu postavit. Samozřejmě my jako Sokol vycházíme z toho, že máme omezené možnosti a tím pádem nabízíme prostor v areálu Sokola. Nám to dává smysl i z toho důvodu, že bychom rádi propojili tu velkou halu se stávající Sokolovnou a tím by vlastně vzniknul takový areál pro indoorové sporty tady v Lipčicích, kde by se dobře doplňovaly ty menší a větší sporty. Zároveň i v Sokolovně máme problémy s tím, že tam není prostor pro úložiště nářadí a tak dále. Potom to bychom částečně mohli řešit právě vybudováním tohoto zázemí, které by spojovalo halu a stávající Sokolovnu. A to propojení je z hlediska i toho, kdyby se tam potom konaly nějaké závody a větší akce, tak samozřejmě přenášení nějakých nářadí a tak dále do jiné budovy v rámci přesnění úplně ideální. Z našeho pohledu to může přinášet benefity nebo plusy i z toho pohledu, že se tam může řešit společně hrba uklid, nějaký správce a tak dále. Tady jsem uváděl se mi obnovu hlavního vchodu v ulice Bratrské. Vnímáme to tak, že areál Sokola nemá úplně, řekněme, plnohodnotný nebo důstojný vchod a rádi bychom vybudovali nějaký hezký a praktický i vstup do toho areálu. Počítá se, aby zase nevznikla mílka, že bude se jenom kácet, bůrat a zastavovat, tak určitě by tam bylo mysleno i na to, aby tam zůstalo stávající prostor, aspoň u té restaurace plus nějaký takovýhle mini náměstíčko nebo mini prostor pro před tou halou, kde by se mohly konat nějaké akce. Tak, aby to posloužilo, aby to nebylo jenom, že tam vznikne krabice a už nic kolem toho nebude. Navíc teda v letošním roce počítáme s tím, že jsme zahájili práce na obnově té předzahrádky, která tam je ale po pravé straně, jak je tam to schodiště, tak tam je taková zanedbaná předzahrádka a už teda jsme si nechali udělat jakýsi projekt. Chtěli bychom tam teda už letos začít dělat jakousi parkovou úpravu s tím, že bychom tam chtěli pro děti dát takový nějaký ty venkovní prvky, jednak na hraní, jednak na cvičení. A právě už potom bychom chtěli i ten chod, který je tam pod tou budovou, tak zatím používat tenhle ten chod, protože letos chceme opravit i ty schody a celý ten přístup z té strany udělat tak, aby se to vrátilo tak nějak do původního stavu. Tak, co se týče parametrů, tady jsou nějaké základní informace o tom, jak by to vypadalo. Počítáme jedna z důležitých věcí, kterou vnímáme, je určitě to, jak vlastně ta hala tam bude vypadat. Proto jsme se snažili v rámci nějakých finančních možností zase toho projektu, tak aby to nebylo úplně nesmyslné řešení jenom kvůli tomu, aby to nějakým způsobem ta hala tam byla třeba zabudovaná, tak cílem je, aby byla zapuštěná aspoň o nějaký kus do země, aby to tolik nevyčinívala. Podle té studie by to potom ta hala byla do úrovně ostatních domů patrových, tudíž by nějak nevyčinívala a víceméně by mohla zapadnout do toho rázu té zástavby tam. Počítá se tedy, že to je plnohodnotná hala na všechny sporty halové, 20x40 metrů minimálně ten prostor. Počítáme s 8 šatnami pro 15 lidí a nějakou výšku 7 metrů světlou. Zároveň není to jenom, že nechceme vybudovat
budovat zase jenom halu, která nebude mít žádné zázemí. To znamená, že počítáme s tím, aby tam byla nějaká úschovna nářadí, posilovnu, místo pro regeneraci, tribuna pro diváky. Vnímáme to tak, že Lipčice v tomto ohledu, po tom, co už nejsou ty všechny možnosti tady, jako dřív třeba byla semna na koupaliště a tak dále, si myslím, že bychom tohleto mohli nabídnout občanům a myslím, že by se to setkalo s úspěchem, kdybychom tam vybudovali nějakou základní regeneraci a tak dále. Samozřejmě všechno to je o financí. Tak tady už se kopneme v rychlosti na návrh toho plánku, jak by to mohlo vypadat zhruba. Tak počítáme s tím, že superénu by byla tady posilovná, aby byla pod úrovní povrchu. Asi není nic moc, to je to zhruba 90 metrů čtverečních, takže není úplně malá. Zároveň je otázka, může to být i cvičební sál, posilovná kombinace. Jo, je to prostě prostor, se kterým se dál může pracovat dál. Ale je to místě, kde v současné době jsou ty šaty, které teda podle toho návrhu by mělo dojít k likvidaci, protože jednak vyžadují generální opravu a návrh zní, že když bude vybudováno jiných 8 šaten, že teda ta kapacita bude dostatečná, takže ten návrh je udělaný tak, že by teda šlo k likvidaci a v tom místě byla to podzemí tam. Když se podíváte tady, tak to vlastně jakoby končí napravo ve spodním obrázku tou vyšší budovou vlastně jakoby toho sálu a není tam už vlastně jakoby ten přístavek těch šaten a ty šaty jsou vlastně v tom spojovací části. Je to i z toho důvodu, kde mě nám to ukazovali, že by to nebylo jakoby z pohledu je architektonicky prostě ani hodně, ani pěkný a tak dále. Ani by se tam muselo předělávat. Ani ničeho by se muselo předělávat. My jsme z tohohle důvodu i ta nabídka toho sedla byla velmi cenově poměrně výhodná, ale protože je to stavěný podle jako oblouk a má to teda předepsané nějaký moduly, které teda jsou tam, a protože my bychom museli mít ten modul největší, takže tam ta vejška dosahovala až 15 metrů, což by asi teda esteticky nevypadalo příliš dobře a zapustit do země v tomto případě by to nešlo, tak jsme teda zatím ten návrh, nebo tu nabídku odložili s tím, že tohle pak vidíme jako teda zhlednější. Potom to už je ta přízemní část, kde vidíme, že vlastně vedle toho venkovního hřiště stávajícího by byla postavena ta hala. Tady máme ten prostor, který spojuje tu stávající sukolovnu. Jsou tady teda umístěny šatny, nějaký sklad na to nářadí. K těm šatnám je možná ještě dobrý říct, že vlastně je to dimenzovaný tak, aby se tam mohly pořádat nějaké turnaje, což samozřejmě počítáme s tím, že to nemusí být jakoby využití celoroční. Tím pádem tyhle ty šatny se můžou potom použít během roku, jako třeba klubovny pro ty oddíly, případně jinak. Když tam bude turnaj, tak se použije ta klubovna nebo ta šatna potom jako předvíkárna pro ty družstva. Ale je to zase tak dimenzovaný, aby koukáme na to trošku s nadhledem nebo do budoucna, že tohle ta hala tady bude stát za 30 let a ty parametry pro Lipčice tomu budou asi odpovídat. Takže se snažíme celkově ten návrh udělat tak, jak si myslíme, že to je správně pro Lipčice s výhledem na několik desítek let dopředu. Jo, nejdeme nějakou minimalistickou variantou, kterou tady ukojíme potřebu na další 3 roky, ale pak si budeme dbát hlavu, že jsme to neudělali pořádně. Ta patrová část, tam je prostor pro tu regeneraci, jsou tam další šatny, nějaké technické místnosti, samozřejmě sociální zařízení a tak dále. Počítá se tam i s propojením terasy, vlastně, kde teďka je ta část nad zahrádkou venkovní u hospody, kde je ta terasa, tak ta by mohla být propojená s tou starší částí. A tady do patra vlastně tyhle nový budovy nebo toho propojení. Tak, asi.
asi nejdůležitější část, co se týče financí. Tak tomu bych chtěl říct, že jsme ve fázi studie, nejsme ve fázi, kdy máme přesně rozpočtovaný nebo položkovaný rozpočet. To znamená, že jdeme nějakým odhadem a ten odhad je za nás příznivý. Nechceme se dostat do situace, kdy budeme říkat, že to bude stát 25 milionů, ale nebudeme schopni to tento dostat. Je to prostě odhad, který by měl pokryt to, co jsme navrhli jako potřebné nebo chtěné pro sportování Lepčicí. Samozřejmě si uvědomujeme, že ta částka není nízká a zároveň v další fázi, kdyby se potom řešilo možnosti jak dotačního řízení, tak spoluúčastí města, tak jsou určitě možnosti, jak tyto částku upravovat. Ať už je to ten suterén, případně množství těch šaten, regenerační zařízení a tak dále, ty možnosti jsou, ale my jsme to chtěli pojmout tak, jak si myslíme, že to je ideální a s nějakým výhledem pro Lepčice do budoucna. Co je taky dost podstatnou část nebo věcí informací, samozřejmě, když tu holu postavíme, tak musíme myslet i na to, jak ji budeme provozovat. Že tady je nějaký nástřel nákladů, zase podle nějakých tabulkových hodnot, asi nebudu to procházet do detailu, to se potom můžete počítat, prohlídnout, bude to k dispozici. Každopádně ta cifra je taková, že vycházíme zhruba na 1 milion korun ročně na provozu náklady. Možná k tomuhle tomu ještě bych chtěl říct, že my jsme samozřejmě zjišťovali, jak jsou na tom další haly tady v okolí, které se třeba nově postavily. Házená vlastně přicházíme z Hostivic do Týně, protože v Hostivicích nebyly ty podmínky úplně tak ideální, takže se přesouváme o pár kilometrů do vedlejší vesnice. Takže jsme zjišťovali i tam se postavila nová hala vedle základní školy, stála kolem taky 100 milionů. Jo? Takže není to nic neobvyklého v těchto parametrech. Samozřejmě dají se postavit haly, které jsou nějakým způsobem víc standardizované, je to jenom o tom, že se tam cvičí, není tam to zázemí a tak, a potom se dostáváme na nižší částky. Pohybuje se to taky zhruba v těchto tendencích. Oni měli 100% dotace. Ne, myslím, že 100% dotace na výstavbu. Oni to měli od ministerstva financí. Tak, když jsme se zamýšleli nad tím, že samozřejmě něco nás to ročně bude stát, tak jsme chtěli mít i reálný odhad toho, jaký ta hala má potenciál získat nějaké peníze. Protože když jsme se koukali do okolí a máme sami tu zkušenost, protože házenkáři musí jezdit do nejbližší rozumně dostupné haly, jak finančně, tak vzdáleností, tak jsme prostě konstatovali, že v okolí tady žádná takováhle hala, která by měla tyto parametry, není. Z tohohle toho důvodu bychom rádi, jak zmiňoval už Tomáš, získali podporu jak na úrovni ČOS, tak na úrovni Středočeského kraje, která by mohla být potom výrazným vedličkou pro získání té dotace, protože v této oblasti prostě taková hala není. Tady je nějaký nástřel toho, vlastně to vychází z toho, že jako házená platíme nějaký pronájem ty haly. To znamená, že kdyby se nám sem podařilo získat zase nějaký oddíl, který by hrál u nás, případně pronájem pro tu veřejnost, tak samozřejmě část těch nákladů se dá celku dobře pokrýt. Co je samozřejmě také dost důležité, je, když už budeme vědět, co chceme postavit, kde a za kolik peněz, tak kdo se na to bude podílet. Tady, jak už bylo řečeno, je stěžejní nebo alfa omega celé spolupráce trojúhelný město Lepčice, Sokol Lepčice a obec, česká obec Sokolská. Jak bylo řečeno, už proběhla první nějaká neformálnější schůzka, kde ty tři strany jsme se sedli k jednomu stolu a došli jsme k tomu, že všichni bychom rádi tu akci podporovali. Pro nás je důležité, že česká obec Sokolská vedení to vidí jako přínosné, tudíž
samozřejmě, když budeme řešit nějaké důsledky toho, jako, jak budeme nakládat s majetkem, protože my jako jednota nemůžeme sami se rozhodnout, že třeba pozemek dáme k dispozici pro výstavbu haly, tak je to pro nás stěžení, aby jsme měli podporu i na samozřejmě tomto místě. Takže tady to je nějaké shrnutí toho, jak by se ty jednotlivé subjekty na tom podílely, jak bylo řečeno, tak z pozice naší jednoty nejsme tak silní na to, abychom mohli asi být investorem celé této akce, i když bychom žádali sami o tu dotaci, proto žádáme o spolupráci město a dneska tady jsme, protože se domníváme, a tak, jak to vyplynulo z diskuzí, by bylo asi nejlepší, kdyby tím investorem bylo město a my bychom samozřejmě se na tom spolu podíleli, jak případně svým časem a aktivitama, tak samozřejmě pozemkem a dalšíma věcma. Myslím, že už se dostáváme do finále. Co nás teďka čeká? Proč tady dneska jsme, to bylo řečeno, žádáme vlastně zastupitelstvo město o částku 40 000 Kč na to, aby jsme mohli připravit projektové podklady k tomu, aby až v okamžiku bude vypsání nějaká dotace, aby jsme byli připraveni a měli podklady k tomu, aby jsme mohli zažádat. Dále budeme paralelně s tím ladit další body, jako je spolupráce nás a města, případně ČOS. To je za mě všechno. Děkuji Petrovi. A já bych rád na závěr ještě jenom řekl, a chtěl bych vás ujistit, že prvním partnerem pro nás jste vy jako město. Byly tady různé fámy, potkal je pan starosta, potkal je různý. Já to opakuju tady, tam máte napsané kontaktní osoby. My jsme vám kdykoliv k dispozici, když bude nějaký dotaz. Chci vás ujistit, že první se to rozbí výbor Sokola a druhý jste hned vy. My to zatím nikomu jinému neříkáme, protože to partnerství chceme udržet a chceme se kolem směru české. Děkujeme za pozornost. Tak, já děkuji obou partnerům Sokola a já to podevřel na toto téma diskuzi. Variantní umístění na jiném pozemku města.
konkrétně se ptám, jestli jste zvažovali umístění v areálu koupaliště a jaká tam byla pro proti. Tak to je vlastně asi první a nejzásadnější dotaz. A pak bych měla ještě dotaz, nebo respektive vidím jako takovou jeden ještě důležitý aspekt jako problematický, a to parkování u té hale v centru města, protože už teď se tam parkuje obtížně, tak jaký řešení, ale to asi možná až... Tak, jestli bych mu teda odpovědět, rada samozřejmě se zabývala a při jednání, kde byl přítomen pan starosta, Petr Česák, Tomáš Žikeš a já teď nevím ještě, abych na nikoho nezapomněl, Milan Kyselica jako významný člen Sokola, takže jsme probrali v podstatě podobu, ještě jsme nebyli takto informováni, ale v zásadě jsme probrali tu filozofii, že Sokol, odnáším si tu vzpomínku, považuje za důležité vybudovat tento zajímavý areál v centru města, v blízkosti stávající Sokolovny, aby nedošlo k tomu, že v rámci jednoho projektu by se začal, jak si chápal ten druhý projekt, ale že by naopak tak, jak je jim raděno, jakou mají poradu tady, takže by chtěli tento komplex spojit a jeho síly znásobit. Při té příležitosti já jsem teda navrhnul za nás, aby ještě zvážili, vzhledem k tomu, co jste říkala, parkování a podobně, že by se nabízela další možnost investovat do obecního majetku, a protože město ne vlastní příliš vhodných pozemků na tuto záležitost, tak jsme byli schopni uvést pouze areál koupaliště, a to prostor před stávající nebo rekonstruovanou budovou, tam bude dneska ta umělka. Případně další prostor by se tam mohlo o něm přemýšlet, ale budete mít nevýhodu. Vy, Sokolové, jste v té době nějak na to nereagovali, ale bylo jasné, z toho rozhovoru pak vyplynulo, že sledujete tuto myšlenku, která se tady nakonec objevila, a já jsem, vzpomínám si, tenkrát řekl, že samozřejmě budeme respektovat i vaše rozhodnutí, že to má spoustu souvislostí, které, jak bylo zmíněno, jsme vám potom zaslali v dopise. Ukázalo se, že ty naše připomínky se tady objevily, zejména třeba provozní náklady, takže odpovídám, že my jsme uvažovali, nebo nabídli jsme, ale nějak jsme netrvali na tom. Řekli jsme, že je to věcí Sokola, až si vybere to místo a vůbec celou filozofii vzniku těch her. Já k tomu parkování bych chtěl říct, že součástí toho projektu, tak jak je metodicky dáno, tak musí být určitá kapacita parkování. Projektanti chtěli, aby jsme tu kapacitu vybudovali v areálu Sokola, vedle toho cvičiště. My jsme si to nepřáli, protože ani teď, i teď dost bráníme tomu, aby tam auta vůbec jezdili, protože se tam pohybují volně děti a různý takový činy. Chtěli jsme, aby tam bylo. Výhledově jsme těm projektantům řekli, že pokud to bude závažné a nutné, že budeme jednat s městem a požádáme, aby v první fázi ta silnice, která vede podle Sokolovny z těch zatravňovacích Važdějic, a že byste požádali město, aby tady ta silnice se uzavřela a namalovaly se tam parkovací místa, kde by se 10 až 15 aut vešlo. A v první fázi si myslíme, že by ta kapacita byla dostačující, s tím, že kdyby ne, takže by pak jsme uvažovali o té ulici Bratrský. Ale bavili jsme se o tom s nima a součástí projektu tam se takhle nenajdeme. Čili první fázi je to ta ulice podle Sokolovny na hlavu. Dobře, já ještě řeknu, že sám nejsem samozřejmě stavař a nevím, jaký jsou technické požadavky. Vím třeba na bytové domy, tak bych se musel někam podívat. Odborníky tady máme, jaký je počet parkovacích míst pro toto zařízení, to úplně neumím. Ale v tuhle chvíli já nerozporuju, jenom konstatuju, že často o tom mluvím, že situace s parkováním vyčistí není ideální, zejména kampaňovitě, to znamená v ranních dopoledních hodinách, a prostě ten střed je nabitý, pak se to uvolní a
pokud by se ty sportovní zápasy přenesla by se do těch na víkendy, tak a ať už to bude i třeba ti, kteří přijedou cvičit ve všední, bude tam enormní zátěž, ale v tuto chvíli k tomu nemám žádný podklad, propočet, takže nikomu. Ten cík té zeleně, takový ten trojuhelník, který je před tou hospodou, ten by se nedal použít na parkovací místa. Takže tam je to fakt takový takový výsej, že tam jedině je způsob možný, ale škoda, no, škoda zeleně samozřejmě. Ještě, jestli teda můžu jenom to uzavřít ten můj dotaz. Já teda děkuji, já si myslím, že to parkování, jakoby to bude potřeba se tomu věnovat, že by nemělo být překážku, kdyby ten projekt posunout dál do té fáze přípravy projektové dokumentace. Zároveň, ale když jakoby porovnám to, nebo respektive velmi mi chybí to zvážení, to posouzení města, zda ten objekt by nemohl být umístěn jinde, protože teď jsme tady viděli na provozní náklady, podrobně připravené, a ta varianta, kdyby to bylo umístěno třeba na koupaliště, bylo by fajn také znát ty plusy, minusy, docházkové vzdálenosti, využitelnost pro školu. Bylo by fajn to zvážit, ale myslím si, že v tuto chvíli by to neměla být překážka pro to posunout to na ten záměr prostě dál. Já bych ještě odpověděl, než bych paní Žilka se hlásila, já vím. Kdo bych řekl, já osobně bych si nepřál další zásahy na tak atraktivním místě. Děkuji. Náměstí Svobody ve prospěch parkování, ale řekl bych, že pochozí vzdálenost od budoucího parkoviště je několik set metrů. To znamená, zde v prostoru dráhy, kde město teď koupilo pozemek po panu Ludvíkovi, plus ten prostor dráhy, by, když dáte souhlasy a všechno dobře dopadne, mohlo se stát jakýmsi parkovištěm. Předpokládám, že o víkendech tato plocha by mohla být přijatelná, takže já osobně si myslím, nezmenšovat pochy zeleně v tuto chvíli, to nečiní žádná rozhodnutí. Pane určitě doporučuju, až bychom nějak společně město nebo budoucí zastupitelstvo se domlouvalo se Sokolem, aby určitě se velmi dbalo na nějakou architektonickou tvářnost, protože je to v centru města, aby nám tam nevznikla nějaká prostě krabice nezhledná, ze kterou ty velké desítky let, možná 100 let, jako současná Sokolovna, už nebudeme schopni nic udělat. To si myslím, že je velmi důležité, aby pokud to celý ten proces projde a něco by mělo vzniknout, aby tam bylo. A další věc tam záměru vidím jako důležitou. Pokud chce Sokol obnovit ten chod z té Bratrské ulice, tak zvážit všechny návaznosti, vlastně ty příjezdy, že lidé chtějí co nejblíže u chodu parkovat. A hlavně i bezbariérovost, protože to samozřejmě stavební úřad a všechny orgány budou vyžadovat. A ten velký terénní rozdíl mezi Bratrskou ulicí a nahoře se musí nějak pojmout. Já ač stavař tady nebudu prostě predikovat nějaký rozhodnutí projektantů, to je samozřejmě na ní. Bezbariérový vstup byl ze zadní části, která je jako stávající, takže tam by byl technický a zároveň bezbariérový vstup. Byl technický a bezbariérový vstup. Jasně, ostatní by chodili po těch schodech. Jasně, určitě. Já jenom, jestli můžu za sebe říct, tak jsem strašně ráda, že Sokol chce něco změnit na tvářnosti svého areálu, který je vylepšen jenom částečně, tak jak byly možnosti a už neodpovídá požadavkům 21. století. Takže já určitě budu říct, kteří budou ten záměr podporovat, ale myslím si, že bychom, pokud ta tíže toho záměru má přejít na město, takže bychom měli i nadále velmi úzce spolupracovat. A pokud tady dneska přijmeme jako zastupitelstvo nějaké první rozhodnutí, a bude určitě velmi důležité, tak bychom si k tomu měli říct něco ještě doprovodného. Jednak my máme v návrhu teď 800 000 korun, Sokol píše 400 000 korun. Takže to si myslím, že bychom měli upřesnit, jakou tedy částku to je balík. Jasně, a tady je ale 400 000 korun. Tak to jsem si chtěla jako vyjasnit. To je jedna věc. A druhá věc, určitě to nějak opravíme nebo vy doplníte. Zkusit takový návrh,
vlastně usnesení, abychom to nespláchli jenom tím. Ještě možná bychom se měli domluvit, že teda pravděpodobně budeme hlasovat po částech. No to je další věc, ale já zkusím jenom tuhletu část, protože mě osobně by bylo hrozně to, kdybychom takhle významnou část spolu, jak si spláchli s tím, že úpravě nebo v rozpočtovém opatření číslo 4 vyčleníme nějakou částku. Ale měli bychom ještě mít nějaké doprovodné usnesení podle mého názoru k tomuto rozpočtovému opatření. A já zkusím přednést prvotní návrh. Zastupitelstvo města vítá iniciativu TS Sokoličice ke zlepšení vybavenosti Sokola. Zastupitelstvo města žádá TS Sokol, aby před dalšími rozhodnutími zastupitelstva v této věci předložil kromě technických podkladů a investičních nároků také vždy propočet provozních nákladů a udržitelnost provozu. A pak by bylo za B. Zastupitelstvo žádá aby další podstatné výstupy z realizace projektu předkládal vždy zastupitelstvo města. Abychom ten návrh můj vychází z toho, abychom si tady už předem pro budoucí zastupitelstvo dali nějaký rámec toho, jak by ta jednání měla pokračovat. Já se domnívám, že je to tak významné, že vždycky ty zásadní kroky by mělo zastupitelstvo po nějakém předjednání v radě potom o nich vědět a měli to pravdět. To sice jako s obsahem já souhlasím, ale nejsem si úplně jistá vymahatelností toho usnesení, protože my jako žádáme, my se tak jako usneseme, že budeme žádat. Žádné usnesení zase není takové, že můžeme nařídit jednému subjektu, no, ale myslím si, že by to asi Sokol chce spolupracovat, takže nepředpokládám, že by najednou nechtěl něco a že by to bylo fajn, abychom vlastně budoucímu zastupitelstvu dali nějaké tedy avízo, aby ono se tak mohlo rozhodovat. My jsme teďka v takovém časovém tlaku, že jo, 3 týdny před volbami, času je málo, my už proto nic dalšího udělat nemůžeme, než dnes to projednat a aby další zastupitelstvo třeba vidělo od nás nějaké takové poselství. A ono si s tím pak samozřejmě bude nakládat dál, tak jak už nám zavolíme. Abychom tam vždycky měli, tak jak bylo tady v tom prvním úplně hrubém nástřelu, vždycky teda také, nejenom technické podklady, investiční nároky, myslím, kolik to bude stát, ale také provozní náklady. Protože tím, jak se bude třeba upřesňovat ta dokumentace, tak i ta čísla dojdou k nějakému upřesnění. Já si myslím, že se nepotáhnou takhle jenom v takovéhle jednoduché struktuře dál, ti projektanti to budou umět jako blíže zpracovat. Protože mám zkušenosti ne teda ze sportovního, ale s objekty jinými, kde sice bylo něco propočítáno, veliké nové objekty, pak se rozjel provoz a lišil se od těch předpokladů. Takže čím více to upřesňuje, tím méně potom překvapení, když se to zprovozní. Mně teda napadá, jestli by nebylo vhodné, je to jako uvádí, která mě teďka napadlo, uzavřít město a Sokol na důvodovou spolupráci na tvorbě toho projektu. A součástí toho usnesení se teda nemělo být spíš to, že teda se zavazuje zastupitelstvo uzavřít se Sokolem dohodu o tvorbě projektu a prvotní částce, která se vyčlení v té hodnotě, která je zatím navržená, my se na to rozhodneme vyhovět Sokolu v plné výši, to jsme ještě teda neřešili teďka, ale přijde by možná lepší uzavřít dohodu, kde bude jasně vymezeno, kdo co bude vykonávat, jestli Sokol přenechá tu kompetenci projednávat projekt přímo na město, jestli se to má přesunout investorsky celá tíže potom na město, nebo aby ty role se vyjasnily hned na začátku. To si myslím, že zatím není jasně stanoveno a přijde mi, že by bylo fajn to postavit co nejdřív. Vy to můžete jenom poznat, určitě dobře, co říká paní kolegyně, jenom musíme tu směnu sestavit podle možností toho dotačního titulu, aby jsme se tam někam trefili. Nic jiného. Se bude dostat spolupracovat, že to nebude jenom nárazově, že Sokolové udělají další krok a pak nám to předloží a my řekneme, ale nám se tady nelíbí toto a zase bude to znova. Jo, já si myslím, že to je obou straně výhodné. Jestli bych vám taky spíš upřednostnil, že nechávám jenom na zastupitelstvu, tam je větší časová prodleva, když by ty spolupráci bude na té smlouvě, tak to už je daleko rychlejší, ale jako flexibilnější. Thank you.
protože jsem zastupitel, ale já bych to tomu řekl, že pro nás tam není nic proti ničemu. Jako byste byli sami proti sobě, byste se jako tomuhle nepodřídili, prostě s tím nesouhlasili. My jsme si toho vědomí, my jsme to i slíbili od začátku, že tu spolupráci vidíme jako první. A navíc bych chtěl jenom připomenout, že teď tam je i řešení, když tady ta paní starostka Čelové zbyla, tak je tam i řešení ten její návrh, jestli to máme být my nebo město. Čili v souvislosti s tím si myslím, že nastane, až se tohle domluví, že nastane i jiná situace a podle ní se bude reagovat. Ale do té doby my určitě otálet nebudeme, protože přílohou té naší žádosti je i na ta nabídka, i sport projekty, aby nám slíbili, že do 8 týdnů, když objednávky, že by nám udělali tu dokumentaci, takže my byste byli sami proti sobě, kdybyste teda tu dobu propásli, když chápeme, že teď je v období nějaký komunální takový volby a tohle, ale my rozhodně nepočítáme s tím, že byste otáleli, protože to sami stojí. Tak já bych ještě k organizaci o tomto bodu řekl tento názor s tím. Tenhle bod je, bude schvalovat rozpočtové opatření, které má ve výdaji 67 milionů. My nebudeme rozhodovat samozřejmě o 80 milionů, ale rozhodujeme o jedné položce, která bude uzavřena, která bude, když to odhlasujeme, předána Sokolu na veřejnoprávní smlouvu. A jedná se o částku 400 tisíc. Takže já navrhuju, aby jsme odhlasovali usnesení tak, jak je navrženo. A v dalším bodě, pokud potom zastupitelé stojí, já si myslím, že můžeme přijmout některé navádějící směry, co by se mělo udělat a co rozhodně nejsme teď schopni udělat dnes.
úplně začínáme s novým tématem, jak by ta spolupráce měla vypadat, co by tam všechno mělo být, aby jsme na něco nezapomněli. Takže my se bavíme o tom, že můžeme poskytnout cokoliv na veřejnoprávní smlouvu, na základě toho, že jsme si měli 400 tisíc, a jsem proto, aby jsme dneska se pokusili třeba vypilovat nějaký směr, ale nejsme schopni, a já určitě ne, vymezit definitivně všechno, co tam má být, týkající se hry na 80 milionů. Jo, protože to tady jakoby zaznělo. Já myslím, že to je správný názor. Já bych ještě navrhl, že by součást veřejnosprávní smlouvy na 400 tisíc právě mohlo být to, co tady padlo. No, co to padlo, to znamená spolupráce, ta co říkala paní inženýrka a tohle. Takže by je otázka, je fakt, že se to s tím časově trochu zadrhne, protože bude potřeba tedy, aby tu veřejnosprávní smlouvu schválila zase zastupitelstvo. No počkejte, ale to v tom případě bude dělat další zastupitelstvo. Ano, to můžeme. Takže a oni chtějí ty peníze teďko. A dokud nebude podepsaná smlouva, tak mi ty peníze nepostavé. Marcelo, ty veřejnoprávní smlouvy bude vymezeno, že se jedná o tuto částku, na tento účel, za podmínek, že něco tady padlo, bylo jich několik těch podmínek, tam klidně stihneme dál, za tři neděle krát 8 hodin pro veřejnou správu jsme ho udělali. Ale o to nejde, ale jestliže tady bylo zjištěno, že to zjistí schválit, protože my tady schválíme rozpočtovou položku, která jim dá 400 tisíc a po podpisu velice rychle této smlouvy můžou použít nás. Jo, co navrhuji já, tam může někdo. Já jestli můžu technickou, tak Sokol si je to určitě vědom, že teď bude prodleva, ale já si myslím, že je docela malá, protože není problém, aby třeba po ustavujícím zastupitelstvu velmi brzo se sešlo pracovní a projednalo to, takže to není, že by nějaké měsíce se to vlastně odkládalo. Ale jestli můžu, víte, kdy bude ustavující zastupitelstvo, to bude v listopadu. Může být v listopadu, pokud nebude odvolání, že jo. Takže říkáme, že může být 15. listopadu. A víte, Sokolové dneska potřebují ty peníze. Máte to rozpracovaný. My vám to nepošleme, dokud to nebude podepsané. Ale já jsem přesvědčený, že můžeme už teď v tomto zastupitelstvu tu částku vlastně odsouhlasit a tu smlouvu připravit. Asi můžu procesně, tak si to dobře chápu, tak část A usnesení bude také navržena, kde se vlastně přidělí ty peníze a část B bude složena z těch vašich připomínek, kde budou ty podmínky, které už se zapracují, které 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 se zapracují. Tak, pojďme teda se pokusit stanovit ty podmínky, které by mohly být, já bych byl rád, které by zazněly a byly napsané. Bude tam věta, za veřejnoprávní smlouva, která bude obsahovat tyto podmínky nutné. 1, 2, 3, x. Konzultace architektonické podoby. Architektonická soutěž, převod a tak, co to je. No to já říkám, já musím. Musíte trošku nešťastně. To nemůžeme mít. Takže tohle chceme teďka schvalovat v rámci rozpočtového opatření. Chceme tvořit poměrně složitý usnesení, který bude mít x podmínek a zároveň budeme schvalovat rozpočtové opatření číslo 4, to je divný. Zeptám se, chceme Sokolovu částku? Takhle to nestojí. Já to takhle ne, já ne, já to takhle nemám. Já to mám jinak, já to mám tak, že prostě bychom se měli věnovat hale, pokud tady máme od Sokolu odprezentovanou, jo. Poměrně si s tím dali záležet. A měli bychom si říct teda, ano, chceme teda se nějakým způsobem na to podílet, nebo nechceme. Chceme takovýhle podmínky, chceme nějak do toho projektu mít na něj nějaký vliv, nebo nechceme. To bychom si měli říct. Ale nemůžeme to smáznout dohromady s tím, že tady projednáváme rozpočtové opatření, prostě, že přidáváme někam. To jsou prostě úplně jiné věci. Já jsem operativní, já jsem schopen přijmout jakýkoliv věci se přidat, většině se dohodneme. Ale pokud odsouhlasíme bod 3, musí se tam objevit 400 tisíc. A když si v dalším bodě, který přidáme, 400. Pokud chcete v dalším bodě vymezit podmínky, tak klidně. Je tady jedno, dělejme, co se dohodneme ve větším. Já bych měl tady návrh, aby jsme hlasovali jako položka. Jako první krok. Protože to jediný může nás aspoň trošičku jakoby to uspořádat, co tady chceme hlasovat.
Tak. A zároveň jsme se ještě dostali k dalším dobře, já teda navrhuji ještě další věc, aby jsme vyčlenili částku na projekt Sokola jako speciální bod a to usnesení, jak to mám udělat, to nejde. Pokud se odhlasujeme hlasování po položkách, můžeme v tuto chvíli odhlasovat já navrhuju tady, tajemník mi napovídá, už jsem to taky říkal, hala zvlášť, všechno dohromady. Děláme to tak pořád, vy sice pořád protestujete, ano, já tady dopovídám, vy vždycky protestujete, já to respektuju, ale navrhuju, hala zvlášť. Já bych to na to uvítala, ale jako jenom s dodatkem, že nikdy nehlasím jako položka. Ale já se nechci s váma hádat, takže, já říkám, že ten náš trend je takový. Pokud je možný udělat balíček rozpočtových ušetření 2 až 10 a jedničku nás zvlášť. Zeptám se vás, chcete o tomto hlasovat, jak jste tedy rozhodli? Kdybych se zeptal zkušení, kdo je pro to, aby jsme v tomto bodě hlasovali takto. Hlasování rozdělíme na dvě části, odhlasujeme si věci rozpočtové místa, ne všechno města, ale jedny a halu dáme extra, aby jsme v dalším bodě odhlasovali případně halu. Souhlasíte s tím? Dobře. Kdo je pro? Pardon, teda, že to se navrhu komisi, ale teda do toho usnesení napsala, že si jedná o položky 1 až 5. To si... Tam je to prostě opatření. Tam budou slova. To tam bylo prostě, to znamená. Tak, já dokončím hlasování, kdo je pro? Pan tady mám průměstě. Takže všichni, je 14. Ano. Čiže to je pro položky. Kdo je proti? Zdržel se? Tak co jsme teď to schválili? Položky by měla. Budeme hlasovat na dvě části. Ano, budeme, já to zopakuju, co jsme si vyhlasovali. Rozdělili jsme hlasování na dvě části, kde budou hala zvlášť. Tak to tomu rozumím. Tak, pojďme přistoupit, poprosím bych pana tajemníka, aby mě ty jednotlivé verbální položky, aby je četl. Budeme to rozdělit. Nebo pardon. Já to mám, prosím vás, aby jsme to urychlili. Myslím si, že v oddíle příjmy budou nějaké připomínky k jednotlivým položkám. Ano, má někdo připomínku k položkám změně rozpočtovým opatřením v příjmech? Já myslím, že ne, to jsou samé marginály. Takže to bychom měli vyřešené. Potom je tam další změna, oprava družstevní podniky parkové stání jízdy. 600 tisíc tam přidává na realizaci toho opatření, protože ta původně předpokladaná částka si nestačí. Takže jsme ve fázi hlasování, takže já se ptám, kdo... Ne, jsme ve fázi diskuse. Diskuze? No to je... Takže ta diskuze... Diskuze, jak máš ten mít. Tak já teda začnu, když pan inženýr začal s tou ústřední věcí. Chtěla jsem se zeptat, domnívám se, že komunikace byla oprava chodníku v družstevní ulici je hotová, možná je to dotaz na pana Čermáka. Je hotová, ne. A profakturováno? Ne. Takže čekáme na schválení rozpočtového opatření, abychom potom proplatili fakturu. Děkuji. Poté jsem se chtěla zeptat na parkoviště, které je v této tlušce taky, že se navyšuje položka o 70 tisíc. Za zápisu z rady jsem se dočetla, že proběhlo výběrové řízení, rada obdržela pouze jednu nabídku, tuším od pana Brejky, jestli se nepletu. A nabídka je pravděpodobně o těch 70 tisíc vyšší, než se očekávalo. Od pana tajemníka vím, že projektová příprava je ve fázi, že
máte představu, na co dáváme 1 700 000 nebo máme dát. Tak jestli dovolíte, možná pan Čermák, jestli by nám to řekl. V podstatě oproti původnímu projektu, kde původní projekt byl, v podstatě tam je největší problém pro SŽDC, co je zasakování dešťových vod. Čili původní projekt byl udělaný v celku velmi jednoduše, byly tam zatravňovačky na parkovacích místech, záplava ve dvou pásech, zůstává tam ta příjezdová panelová komunikace, což je v podstatě také přání dráhy, protože je to jeden jediný přístup, který oni už vlastně ke kolejím tady mají jako daleko. A my jsme to měnit nechtěli, protože tam nejíždí těžké nákladní vozy, když dochází k výlukám, kde jsou tam navážené různé prostě potřeby. Prvně navážené, že jí tam jsou vpravy. Čili víme, nebo vím, že je to nešťastný tamto panelka, ale byla tam znova únosnou komunikaci pro tento těžký provoz, který občas nastával. U nás vyšlo zřejmě ještě daleko a daleko více. Co se týká té změny v podstatě navýšení peněz, tak se ŽDC si poručilo nadstandardní zasakování povrchových vod. To znamená, že my jsme museli změnit dlažbu, nelze podle jejich názoru zasakovat pouze teda těmi parkovacími místy, musí tam být i taková dlažba, kde to bude zasakovat i v těch přijetových pásech a musí je tam vlastně několik nějakých podzemních prostě valů nebo nějakých zasakovacích. Já s tímto problémem mám velký problém s tím, že tam zakonzervujeme tu panelku v té podobě, jaký je. Protože díky tomu je tam sklon takový, že na tom parkovišti nemůže být jediné parkovací stání pro ZTP. Což mě přijde jako obrovská slabina, když tam prostě vybudeme parkoviště, který má 28 míst nebo kolik? 24 míst ZTP může stát nahoře vlevo. Není tam vyznačeno a je tam v textové části dokumentace napsáno, že tam nebude ani jedno parkovací místo pro osobu se zdravotním postižením. To znamená, že se nevyhoví vyhlášce. Přijde mi to úplně zbytečný. A přijde mi z mého pohledu jako nepřípustný, aby jsme budovali za 1 700 000 parkoviště, který bude mít v prostředku panelovou komunikaci, jenom protože prostě nechceme budovat požárnou. Takže já s tímto navýšením nesouhlasím. Myslím si, že když to není projektově připraveno, že je úplně zbytečný, abychom teďka do rozpočtu přidávali 700 000, protože prostě nevím, kde to chcete budovat. Když máme polovinu září a máte stavební povolení. Přijde to zbytečné. Budeme za ty peníze, které budeme převádět do příštího rozpočtu. Já, jako, pokud tam prostě je sklon takový, že prostě se ta komunikace neudělá, tak aby ten sklon vyhovoval a mohl by vyhovoval. Takže na začátku jsou 3%, pak je 6% a na konci je 9%. Těch 9% devalvuje celý ten provoz. Myslím si, že dráha by vydržela chvilku nějakým provozem, který by umožnil vybudování pořádné komunikace. Takže s touto položkou já teda zásadně nesouhlasím a jen na vás, kolegové, jak se k tomu postavíte. Já si myslím, že to není projektně připraveno a ten projekt má slabiny. Poměrně výrazné, ale 1,7 milionu za takovéto parkoviště mi připadá hodně. Říkám, můžete teda vypadat, jaký je časový horizont plánu realizace teďko, protože se teďko tlačí na to, aby byly odsouhlaseny tyto finanční prostředky. Spotřebitel si tam dává 20 dní na realizaci od začátku. To znamená, že plánujete vydat stavební povolení? To znamená, že je to v běhu, stavební povolení. Je o něj požádáno v Černošicích na odboru dopravy, který to musí vydat. Čili po vydání můžeme předat staveniště, je tam 20 dní na vybudování. A Černošice ho musí vydat do kdy? Jak to je termín, myslím, kovaná, tak si ho musí projednat, protože mě nějaká časová zkazná. Podle mě by to mělo být do 30 dní, nebo do toho od požádání. To znamená, že jestli dobře počítám, jako by v plánu, že dejme tomu, nebo nějak do konce listopadu to jako ještě bude stát. Já teda jsem se potom ještě chtěla zeptat na jednu věc. Nechci tady rozmazávat plot před duškou, myslím si, že v poručících kolem toho byla spousta různých komentářů.
části a jak je řešena záruka, protože pokud někdo dělá přípravné práce a někdo dokončovací, tak jak se potom ty dvě termíny sebou dohadují, kdo za co může. A zase je to položka poměrně významná a z jakého důvodu už potom rozdělení. A tady se teda píše, že došlo ke změně technologie plotu, tak jak se to promítá do výběru na procházku. Nicméně bylo potřeba, aby tam volně nekorzovali lidé, takže školka si zaplatila ze svých prostředků to zabezpečovací zařízení a my jsme tam dělali nějaká další doplňkové věci, typu nová vrata, protože nebylo možné už je použít pro to zabezpečovací zařízení, ten zadní vchod, aby se zřídil pro školky a tak dále, čili proto se tam přidávali tyhle finance. Takže jsme to nikdy v rozpočtu neměli, aby jsme to mohli měli. Dobře. To znamená, že vchod do školy je v současné chvíli provoz. Je provoz, je to ulicí proti škole. Tam jsou na kartu. Tam jsou čipy. Je to čipek. Jsou zabezpečeny všechny dveře v podstatě do školky, co se týká objektu školky. Zajist přední části to prozatím nebylo požadováno. Takže je tam problém zatím s tím, jak tam vpouštět zásobování. Takže s problémem se zeptám, takže několik rodičů, několik lidí, kteří dovádí děti, tak máte třeba v rodině, jsou čtyři. Je vyfasování čipy podle potřeby. Jo. Zavedeny do systému. Uh-huh. Další položka je úpravy v areálu základní školy 100 000. Tam jsme v podstatě přistoupili v rámci které jsme dělali ten spodní plot, tak jsme přistoupili ještě k opravě těch předních schodů v podstatě a zřídili se tam pasy pro to, aby tam mohly matky s kočárkama, děti s koloběžkama, aby se tam musel prostě drnit po schodech a kočárky nechávat si matky nahoře a tak dále, čili ty schody prošly generální opravou. Děkuji, já vlastně spíš to dal na diskusi, protože já jsem to vlastně říkal všechno, tak aby to neopakoval. Takže já ten další položka. Jestli můžu, já jsem si vzpomněl, že doplňující informace k tomu projektu ještě vypušila na to projednávání se tamhle dlouhou časovou dobu a v podstatě tento projekt. Se týče panelové vozovky, tak kdyby se panely vyměnily, tak tam bude asi stejný stroj vozovky, ale třeba o půl minutu delší a pak nám to může rozbít jedna věc. A
Druhá věc je, že my jsme zatím ten projekt je koncipovaný samozřejmě na pozemcích města. Jo. Není možný projektovat na pozemcích dráhy, protože dráha má svůj svoje. A České dráhy, které v podstatě to tam ovládají, nám řekli napřed, že není zvolil se po té dohodu na čemkoliv. SŽDC zase nám dalo ostré podmínky, proto jsme se zdrželi téměř o půl roku, překvěrtovalo se to, zvýšily se peníze. Jsme dohodnuti Českými dráhami, že jakmile se toto udělá, tak budeme hledat možnosti, jak na té zbylé asfaltové ploše, kde se stavebně už nebude dělat vůbec nic, vyznačit v té rovině další parkovací místa. A je dobrý nápad, že by tam mohly být invalidové v té rovině. Jakmile bude tak rovně. Tam jsou potenciální možnosti další. A tato ta stavba se musí odehrávat na pozemcích. Takže to je taková stavba. No, toto nevysvětluje to, že tam necháme tu příšernou panouku. Říkám, to je věc. Vy s tím tím výhledem, co říkáte, že jenom se to bude využívat jako parkovací plocha, celá ta dlouhá část. Nebo ne, celá ta dlouhá. No, to je jedno, tak prostě, je ale budou tam prostě jezdit auta, tak teďka tam počítáme se 24 parkovacíma místa, nebo to počítáte, tak se to nabrali. A pak jich tam bude, já nevím, třeba dalších 15, tak už budeme prostě na 40 skoro. A už je nějaký pohyb aut. Prostě mně to přijde fakt teďka ne. Notabene máte jednu nabídku, takže nemáte ověřeno, jestli ta cena není zbytečně vysoká. A není to připravený, tak ono proč prostě na to spěchat? Máme jednu nabídku, obeslali jsme několik firm, že jo, přihlásili se další firmy z internetu a ty firmy, když viděli, jak je to malá akce, tak o to ustoupili, protože teď na trhu je to tak stavní firm, tak proč je jedna nabídka. Ale ty panely, to je věc diskuze, bude to další peníze navíc, ale ty panely jsou sísné a hlavně teda dráha chtěla, aby tam byla těžká obusná komunikace, když tam mezi drážní řáby a ta technika, když mění celý koridor. Takže na polici si udělali dvě přečestě a ty to tam všechno spálo. Takže panely jsou tam proto, aby se to nepošlilo. Samozřejmě, že v budoucnu nemůžu ty panely někdy vyměnit, když na to budou peníze, ale zatím ty panely jsou sísné, opravdu jsou sísné. Takže prvně to třeba jako první etap, to není nikdy ztraceno, že ty panely musí být. Už to rovnáte na ten stávající stav, který je poměrně křivý. Já tam to vidím na rovně, víme, to tam vypadá. No, ten sklon není kostatý, ten sklon je proměný, panely jsou křivý, samá díra. Ale pokud panely se nahradí vozovkou, tak ten sklon bude zhruba stejný, protože pod A, B, V, je dělaný. Nehneme s ulicí, už jenom ani z dráhu. Takže nevím, jestli by se tam vykouzila nějaká lepší rovina, než je tam nějaký sklon. No ale ty podmínky jsou tam daný. Jedno, ne, nemá smysl se o tom jako bavit. Já říkám svůj názor, myslím si, že je zbytečný teďka navyšovat tu položku rozpočtu o 700 tisíc. Projekt není připravený, není projednaný, není v pravomocné stavební povolení. A nabídková cena byla pouze jedna. Vysoká. Děkuju. Já tedy přistoupím k hlasování. Ještě ne, ještě dovolte, že jsme toho jednoduchýšili diskuse k těm vašim důvodům. Já jsem ještě teda se chtěla zeptat na ty velkozapuštěné kontejnery, protože tuším, že když jste se o tom bavili na radě a bylo výběrové řízení na objednání těch nádob, tak tam byla nějaká zmínka, to teďka teda nedohledala, ale byla tam nějaká zmínka, že se to soutěží jako najednou, ale že se to bude realizovat po částech. Pamatuju si to správně, ten text? Nevíte. Ten typ kontejnerů, které jsou vybrané, jsou v návaznosti na to, jaké jsou možnosti ASI nebo vozové firmy, kterou tady máme, jsou do budoucna možnosti alternativního řešení, když vybereme teďka nějaký typ kontejnerů, jestli je to kompatibilní s jinou technologií, protože těch možností je určitě víc. Tak jak bylo tohle probíráno a jak byla vytipovaná místa, na která se mají ty kontejnery osadit, když teďka tady máme navýšení z důvodu toho, že jsou nějaké zvýšené nároky na podzemní konstrukce. Chystal jsem se odpovědět a vidím, Miroslav se klepe. No, zvažovali jsme mezi podzemními kontejnery a tady těmi polopodzemními kontejnery v podstatě po nějakých našich firm, který pracují a dotazy přímo s lidmi, kteří pak už dělají ty vývozy a tak dále, jak si jsme to dali z více stran, tak jednak jsme zjistili, že podzemní kontejnery jsou daleko dražší, jsou daleko náročnější kvůli tomu, že se musí budovat betonové bunkry a tak dále. Tady ty polopodzemní kontejnery, to je v podstatě všechno fast, který potřebuje být nějak obetonován a tak dále, pouze zaputněn.
Další hledisko bylo to, že ty polopodzemní kontejnery tím, že mají ten asi metr, metr 10 na zemi, tak nepotřebují mít další bezpečnostní prvky jako ty kontejnery podzemní, protože v momentě, kdy se vyndá nějaká kovová lana toho podzemního kontejneru, tak tam musí být další zařízení, které některé potřebují dokonce elektriku, některé ne, kde se musí vysunout bezpečnostní plošina, která musí uzavřít lidi do země z důvodu možného pádu někoho. Čili to daleko prodražuje. Čili tahle technologie těch polopodzemních kontejnerů tím, že je to pouze zahutněno v zemi, že ty kontejnery se dají měnit za větší, dají se přesouvat a tak dále. Otázka směřovala k tomu návaznost těch kontejnerů toho typu, jak se to vyváží, vysypává na technologii, kterou je schopna zajistit spotová firma. A jestli zvolíme jeden typ technologie, je možno vyměnit ho třeba jednou za něco jiného? Tam by potom potřebovala nějaká úprava, ale na těch složových prostředcích. A výběr těch míst probíhal na základě? Výběr těch míst probíhal na základě toho, že třeba na obou sídlištích je velmi problematické ukládání komunálního odpadu, protože třeba ty rakve, které tam jsou naprosto tragické, dochází tam k úrazům, což není dobře, ani byly tam úrazy našich lidí i občanů. Další věc, která nás tomu vede, tak je v podstatě i zvýšení kapacity pro třídění odpad. Protože tady těma kontejnerama dosáhneme vlastně větší možnost, jakým způsobem, jak vlastně na stejném místě vlastně získat větší prostor. A kde tam místa jsou? Tam jsou na Staré Sahaře, na Nové Sahaře, další nové místo je ve Studánkách, protože tam je to všude daleko. V podstatě tady ulice Tržní, protože ta kapacita toho města je nedostatečná, tak je tady v podstatě velká oblast, kde není nic. Vladimír Dán. Já myslím, že už všechno, asi tohle dvakrát. Takže já navrhuji, aby jsme to hlasování provodili takto. Jeden návrh jste. Předtím jsme to ze stolu, to bychom jsme ten rozpočet hlasovali po položkách, jsme to hlasovali na jeden balík. Můžu mi požadat, aby se vyčlenila položka na výšení části na parkoviště 800 000 jako samostatná položka. Toho rozpočtu. Já zase na sestry. Je to ovšem váš protinávrh, protože můžu říkat, že je jedna. Jak samostatná položka? To jsem všem hlasoval. Vy o tom budu? Nebylo? Tak dobře, tak dáme hlasovat naši zastupitele. Kdo je pro to, aby byl přijat protinávrh s paní Janou Ptáčkové? Kdo je pro? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Kdo je proti? Osm, pěti. Kdo se zdržel? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Já si to musím napsat teďka, takže ty poslední hlasování si napíš. Poslední hlasování teda, kdo se zdržel? Ještě jedno. Takže... Tak věc se bude, jo? To znamená, že se bude hlasovat o prvním bloku bez parkoviště Litušin. Tak. Já bych navrhoval, aby to zastupitelstvo znělo takto. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření 4/2018 Litušice nad Vltavou. V položce, a to tím musím říct slovně, protože má čísla Vladimír, řekni to přesně. Je to paragrafu 22.12, budování parkoviště na KN. Kdo je pro přijetí usnesení příslušného? Kdo je pro? Pro co? Hlasujeme proto, aby bylo přijato usnesení o parkovišti
o změně rozpočtové změny týkající se paragrafu 2212 parkoviště, budování parkoviště, tak to musí si. Takže já mám návrhovou komisi, zkuste návrhová komise. Můžu, první hlasování, jak jsme se teď dostali do procesu, je o bloku bez parkoviště do Bušina, druhé hlasování o Letušině, třetí hlasování o Letušině. Ale ještě teď jsme diskusi. A já bych poprosil Tomáše za návrhovou komisi, aby první část vám přečetl, jaký on zaslal. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 4 města Lipčice na zatahu celkový výdaje a tak dále a příjmy. Mimo bod parkoviště, aby bych musel vyčlenit tu částku z toho zase. Ale my budeme hlasovat, já potřebuju, aby byl zase. To vypadalo tak, že ve věci parkoviště hlasujeme takto. Jo. Mimo bod parkoviště druhému, jenom parkoviště třetím, jenom hlavu. O všech položkách. Mimo parkoviště a mimo to je to původní usnesení, které tam by napsal. Ale bez králních tomu rozpočtu finančně, to je hodně. Takže kdo je pro, aby bylo přijato usnesení 3.24 týkající se příslušných bodů s výjimkou parkoviště ulice Libušina a záležitost Hala Sokol projektu. A mělo by se to v tom usnesení detailně přesat, které by nepostavili. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo je pro přijetí? 2 záležitost, je záležitost parkoviště v ulici Libušina. A byl tady protinávrh, takže já nevím, jak tohle naformulovat, tohle to parkoviště. Zastupitelstvo města souhlasí s navýšením položky paragrafu 2212, vybudování parkoviště na KN 314-315 o 700 000 Kč. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? 4. Zdržel se? 1, 2, 3. Děkuji. Přistoupíme záležitost Hala. Zastupitelstvo města souhlasí s uvolněním částky 400 000 Kč z položky 36. Pro potřebité je Sokol na úhradu studie sportovní haly, sportovní haly, s tím, že před čerpáním této položky bude uzavřena veřejnoprávní smlouva. A teď buď můžeme skončit na veřejnoprávní smlouva, nebo můžeme vydefinovat nějaké limity. Ale já bych je neměl podřízit po věci. Pověřuje radu města vyjasnění spolupráce nebo nějaké a ukládá radě města, uzavřít veřejnou právní smlouvu s TJSK. Jo, já si myslím, že to je veřejnou právní smlouva na čerpání těch peněz, ale ne veřejnou právní smlouva na spolupráci. Ne, počkejte, taková smlouva není, to je smlouva o spolupráci. My teď se bavíme v ekonomické oblasti, nejde uvolnit peníze bez veřejnou právní smlouvy. A nebavíme se o typu spolupráce. Tak musíme o tom hlasovat, máme stejně podmínka. Ano, ale tak to tady zaznělo, že to chcete, tak já... Ne, vůbec ne, my jsme navrhovali, aby byla nějakým způsobem ošetřena ta úzká spolupráce mezi městem, co by investorem budoucí. Jasně. A Sokolem v té projektové přípravě. Čili může tam klidně, to není proti ničemu být pokud veřejnoprávní
smlouva je procesní nutnost, no, tak to nemusíme o tom hlasovat. V každém případě je to jedno, jestli to tam bude, či, ale v každém případě by tam mělo být a ukládá radu města připravit pro příští jednání zastupitelstva města smlouvu o spolupráci s těmi cílou ve věci výstavby spolupráci. Podívejte se, to je... Takže já jsem navrhoval veřejnou právní smlouvu, pak mi jako berete, že je automatická. Teď já bych ji tam nechal to slovo, anebo je to automaticky, ale bude tam vymezený podmínky. Účel, čas, všecko, co tam má být. Jo? Jestli byste dali radě města... Pardon, na čerpání těch 400 tisíc. Ne, na 400 tisíc, víc. Ale tady jsme měli ještě ten návrh. Ani, teď jsem zkusil, víte co, mě možná přemlouváte, abych ty body spojoval. Já navrhnu, já to řeknu ještě jedno. Ukládá radě města připravit smlouvu o spolupráci s TJ Sokol. Ale mimo to, v rámci platného zákona, při přidělení 400 tisíc, nemůžeme to udělat jinak, než udělat řeknu právě na 400, ale rada do příštího jednání zastupitelstva města připraví návrh spolupráce, kde budou vymezeny filozofie, co město, jak, pozemky a tak dále, to se dohodneme ze Sokolem. Jestli byste s tím tak souhlasili. Tak prosím vás, jestli s tím takhle souhlasíte, tak prosím návrhovou komisi, aby zapsala, že hlasujeme o 400 tisíc vyčlenit účelově čerpat z položky 400 tisíc a tuto věci, co řekl starosta. Zastupitelstvo města souhlasí s uvolněním částky 400 tisíc korun z položky 36 rozpočtu a projekty TJ Sokol a ukládá radě města překlavit smlouvu o spolupráci z města s TJ Sokol. Děkuju. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Zdržel se.